Nový přístroj, který i v nejhlubších místech mozku umožňuje zkoumat tkáně zvířat či lidí, představili výzkumníci z Ústavu přístrojové techniky Akademie věd České republiky. Mezinárodní tým vyvinul techniku využívající vlákno o tloušťce lidského vlasu. Zařízení vědci zhotovili přímo v Brně a výzkum zveřejnil časopis Nature Communications. Aby bylo možné dosáhnout hlouběji, vyvinuli vědci minimálně invazivní techniky, které umožňují velmi vysoké rozlišení. Já už jsem tady ale s Petrem Jaklem, členem vědeckého týmu. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. O jaké pokusy tedy šlo? Jedná se o záznamy nervové tkáně pomocí endoskopické sondy, která má tloušťku menší než je lidský vlas, konkrétně desetina jednoho milimetru. Takže ve chvíli, kdy zasouváme tuto sondu do nervové tkáně, nedochází k jejímu poškození a ten organismus může být živý. Konkrétně děláme pokusy na živých hlodavcích a můžeme tedy zaznamenávat přímo reakce a vnitřní strukturu nervové tkáně těchto savců. Jak ty pokusy na těch hlodavcích dopadly? Kamera teď zabírá ty obrázky, které z těch pokusů jsou k dispozici, tak co jste zjistili? Dá se podívat poměrně hluboko do té tkáně. Zatímco běžným mikroskopem se vám obraz nervové tkáně po pár stovkách mikrometrů ztratí, tak pomocí této metody jsme dokázali zaznamenat obrazy o hloubce až několika milimetrů, což je veliký pokrok. Do takové hloubky se běžným optickým mikroskopem dostat nedá. Tam jsou některé ty části nasvícené. Co to znamená? To je fotografie myšího mozku a ta nasvícená část, ten pruh zhora dolů, je právě záznam pomocí endoskopické sondy. Tímto způsobem prozatím nikdo takto tkáně nebyl schopný zobrazovat? No, běžnými mikroskopy se můžeme dostat do hloubky, řekněme, jednoho milimetru. Takže do takovéto hloubky si myslím, že ta metoda je poměrně unikátní. My teď ten přístroj máme vedle sebe, můžete ho blíž popsat? Tak toto je přístroj, který slouží k přenosu obrazu pomocí optického vlákna. Optické vlákno, jak jsem říkal, je tenčí než lidský vlas, takže běžné zobrazovací techniky, když se podíváme třeba na lupu, kterou se díváme na křížovky, nebo na dalekohled, kde z obrazu nebo z předmětu se nám stane přímo obraz, tak u toho optického vlákna to funguje poněkud jinak. Tam obraz, který se zanese do vlákna, se cestou tím vláknem vlastně rozbije a na konci vlákna nám vzniká světelný chaos. Abychom toto dokázali překonat, tak potřebujeme aparaturu, můžete se podívat, že je poměrně rozsáhlá, kterou světlo vstupující do vlákna tvarujeme. Pomocí tohoto tvarování světla, jakýmisi drobnými zrcátky a pokročilými technikami, můžeme holograficky dosáhnout toho, že za vláknem se vytvoří jasný bod. Tento bod, pokud dopadne jaksi do toho mezibuněčného prostoru, tak nevytvoří žádnou fluorescenci, žádné světlo, které by se vytvořilo uvnitř té tkáně. Pokud ovšem dopadne na neuron, to je buňka uvnitř té nervové tkáně, která je fluorescentně barvená, pak se vytvoří světlo, které potom snímáme tím stejným vláknem a tak zjistíme, jestli v tom daném bodě je buňka nebo ne. Tímto bodem můžeme potom pohybovat na konci toho vlákna, takže vlastně vytvoříme jednotlivé pixely tohoto obrazu a z nich poskládáme výsledný záznam z té nervové tkáně. Jak složité vlastně bylo něco takového sestrojit? Kde jste se třeba inspirovali, jak vás to napadlo? No tak hlavní myšlenka pochází tedy od profesora Čižmára, který se dlouhodobě zabývá tvarováním světelné vlny a aplikace tady na to optické vlákno, to vlastně tento konkrétní přístroj, ten vznikl přímo tady na Ústavu přístrojové techniky. Jo? V budoucnu plánujete ještě nějaké další pokusy v tomto smyslu? No určitě, tady je spousta směrů, kterými se dá vydat a spousta věcí ke zkoumání. Dá se optimalizovat rozlišení, rychlost záznamu, dá se zaznamenávat hlouběji v buňkách, dá se zaznamenávat vláknem, které by šlo třeba během záznamu ohýbat. Tady v té aparatuře používáme vlákno, které má délku zhruba 2 cm
a je vlastně přímé, rovné. Ale pokud se použije speciální vlákno, delší, tak by bylo možné zaznamenávat například nervovou tkáň nebo životní pochody u probuzených myší, které by se mohly volně pohybovat. Jo, že ta sonda by se mohla ohýbat. A v jakých oblastech medicíny se pak tyto techniky v reálu třeba v budoucnu dají využívat? Dá se to už teď říct? No tak taková hlavní vize je asi studium neurodegenerativních poruch. To znamená to, co teď trápí naši populaci, její stárnutí se projevuje zejména tedy Alzheimerem, Parkinsonem a podobnými nervovými poruchami, které by pomocí těchto metod mělo být možné analyzovat například na těch myších nebo potkanech. Tam ale ještě bude asi nutné další zkoumání, nebude to hned? Ano, ještě spousta práce před námi. Moc díky za rozhovor, Petr Jákl, člen vědeckého týmu. Děkuji vám. Také děkuji. Naschledanou. A já ještě na závěr tedy doplním, že přestože byl tento přístroj prozatím testovaný pouze na uspaných myších, tak v budoucnu připadá taky možnost dalšího využití v oblastech neurovědy.